dom, svážeme k tomu, všechno ti dám, rádi tě mám. Zahrát se kytičku pro svoji matičku natrhám. Zahrát, ne, s kytičkou srdíčko, má zlatá matičko, tobě dám. Mámina domácí povidla. Co? Mámina domácí pravidla. Máma nezahálí, máma odpočívá. Máma nesurfuje na internetu, máma se informuje. Máma se neválí na sedačce, máma medituje. Máma se nevykecává po telefonu. Máma provádí výměnu informací o aktuálních tématech. Co mě má maminka naučila? Moje maminka mě naučila ocenit odvedenou práci. Jestli se hodláte zabít, tak to laskavě udělejte venku. Právě jsem uklidila. Moje maminka mě naučila náboženství. Modli se, aby to šlo z toho koberce dolů. Moje maminka mě naučila logice. Proč? Protože jsem to řekla. Moje maminka mě naučila předvídavosti. Zkontroluj si právo, kdyby se stala nějaká nehoda. Moje maminka mě naučila ironii. Ještě chvíli drž a já ti k tomu dám pádný důvod. Moje maminka mě naučila, nic není nemožné. Zavři pusu a sněz tu polívku. Moje maminka mě naučila o hybnosti. Podívej se na tu špínu, co máš na zádech. Moje maminka mě naučila, že život je pomíjivý. Přivila všichni na tento svět a můžu tě z něj zase rychle zprovodit. Moje maminka mě naučila počasí. Tvůj pokoj vypadá, jako by tady před chvílí řádilo tornádo. Moje maminka mě naučila vytrvalosti. Nevstaneš od stolu, dokud nesníš všechen ten špenát. Moje maminka mě naučila závisti. Na světě jsou miliony dětí, které nemají tak úžasné rodiče jako ty. Moje maminka mě naučila matematice. Chceš 2 knedlíky, dostaneš 5.
malý zahradník. Já mám v okně květináč, hyč a hádej nač. Zafouká-li vítr voní, rozkolíbá v něm 2 zvony. Zalívám tam zalívám, sněhový tulipán, hrnku z červenavé hliny, proč pro oči maminčiny. Druhý hrnek tajemný je, ale v hlíně už to žije. Seli jsme tam s tátou kvítí, které prý jak nebe svítí. Líčku, lístku, prosím květe, už si hlínu odemkněte, pusťte k slunci fialenku, vždyť je k svátku pro maminku. Co však budu dělat druhý den? To vážně nevím. Stříbro ve vlasech, Zlato v zubech, kameny v ledvinách, cukr v krvi, olovo v nohách železo v cévách. a nevyčerpatelné zásoby plynů. Ani jsme netušili, že za života nashromáždíme takové bohatství.
vanu, umývadlo a podlahu. Teď mám chuť na kávu, ale bojím se jít do kuchyně. Maminkovská škola. Hele, mami, mezi náma, budu jednou dobrá máma, budu si vždy vědět rady, neděsím se z zády, budu o mě péct, bude se mi všechno dařit, budu mě bolest spoutnout, hladit, těšit, vše prokouknout, řešit běžný dětský hádky. Budu velká a budu máma, ale stačí mi na to sama. Hele, já mám dobrý nápad, začíná to asi tak, tak najednou budu velká, založíme totiž spolu první maminkovskou školu. Pozveme tam všechny holky, co teď znám z naší školy. A tam nás mami mezi náma naučí, co zná máma. Tak co máme? Upřímně, zapracujeme na firmě,